Ty vole, po té svíčkové máme úplně vybílený účet, jo, to by bylo strašně drahé, co teď budeme dělat? Tak jako, můžu ti namazat chleba třeba. Chleba a něco výčetnějšího by nebylo? Tak si dáme třeba čočku? No jo, čočku, ale já mám pak prázdný účet, já si nemůžu dovolit tu blbou čočku. Myslíš, že ti takhle spadne z nebe? OK, asi jo, tak jdeme na to. Money, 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 must be funny in the rich man's world. Ahoj, já jsem Filip, vítám vás u našeho již pátého videa. Dneska si uvaříme čočku na kyselo a abych vám pravdu řekl, ten úvod je natočený až po tom, co jsme to uvařili, protože jsme na to klasicky zapomněli. Mimochodem zapomněli jsme i na to, abychom si vzali univerzitní trička a univerzitní merchandising. To se omlouváme. Každopádně už teď víme, že se máte na co těšit, nebo? Můžu nesouhlasit. Uvidíte sami, máte se na to těšit. Přesně tak. Čočka na kyselo. Na naši čočku na kyselo budete potřebovat olej, mouku, cibuli, čočku, ne lentilky, jako jsem si myslel předtím, už to nahráváme po třetí, ocet, okurky, sůl, která utíká zadarmo, potom vajíčka a párečky. Co si o tom myslíš klasicky? Jdeme na to. Jdeme na to. Dobře, tak to tam vysypej. A co to teda děláme teďko? Teďka sypu čočku do hrnce. A počkej, ale jako proč do hrnce? To musí dát nějakou do prdele. Teď jsem to zkazil úplně ten for. No super, ty jak tu čočku tam vracel celou zpátky. Ach jo. No, tak proč ji dáváš do hrnce? No, abyste mi uvařili, že jo? No a teď jako... Dobře, tak se uvaří. No, co A jaký bude ten proces? Nemá se náhodou půl hodiny odmočit? Dáme čočku, nalijeme tam vodu, necháme ji tady hodinu stát a jdeme na pivko. Dobře, tak jdeme na pivko. Nejdřív tam dáme tu vodu. Jo, nejdřív vodu, pak pivko. Jo, teď si musíš vybrat, který je, jestli teplou nebo studenou. Takže poté, co jsme si nechali čočku odležet 1 hodinku, tak ji teď dáme na šporák a necháme ji jak dlouho vařit? Dokud nebude měkká. Dokud nebudeme měkká, takže uvidíme. Zapneme si digestoř a už to pojede. Dobře, nějak nám to nakynulo. To není těsto, Filipe. Ale toho je nějak moc? Jak to? Je to levné jídlo a je to hodně. Ideální pro studenty. Co víc bys chtěl? Takže na 3 dny uděláno jídlo, všechno. Přesně tak. Paráda, super, tak to mi děláš radost. Money, money, money. Takže jsme si krásně nakrájeli cibulku. Robě, nechci něco dodat? Nebo to asi bez komentáře možná. Chce se mi brečet. Klasicky. Cibulka patří do každého českého jídla zkrátka. Takže nevím, jestli si vzpomínáte, jak ta čočka tam byla na začátku, každopádně vykonají fakt hodně. A co budeme dělat dál, Robine? Dáme ji bokem. Kluku zatím můžeme vypnout studiu. A připravíme si něco na zásmažku. to bude? Najdeme nějaký volný hrnec. Tak, to by mělo stačit. To je kouzelnický trik. Vyndáš jeden hrnec a vypadne druhý. To jsem se naučil do Větnamu. Dejte na tu horkou plotnu, no, jak to máme. Já jsem si to dělal, že bokem, než se nachystám Robin myslí dopředu. Molka. Dajeme hezký olejček. A ten je můj, ten není spolubydlící. No, nevadí, to pak někdo zvedne. Vysypeme ho trochu mouky. Tak. A jenom trošku, protože ona ta mouka se potom jakoby rozpustí a... My to vmícháme do té čočky a pak začneme dochucovat pomaličku, ale jistě a vyjíždíme se do finále. No uvidíme, jak to bude chutnat. Zatím to moc vábně nevypadá, ale... No, nevoní to. Máme to plný kotel, tak nevím, kdo to zase bude jíst. Jdeme ochucovat teda, tak ochutné, jestli je to dostatečný. Sůl. Je to sůl. Sůl, tak já ti tam trošku přisypu. Zkus ochutnat teď. Počkej, jak promíchneme to, že jo? Mícháme to. Dobrý, ochutnej. Ještě. Ještě sůl? Ještě hodně soli. Mícháme to. Ještě sůl. Ještě dosolíme.
Promýšlí to? To není možný, jsem už tolik soli a... A počkej, než to tam nasypeš. Nezapomněl jsi náhodou tu lžičku nabrat znova? No, A je to, výborně. Tak, a pokračujeme dále. pravidlo číslo 1, když dochucujete, naberte si vždycky novou dávku. To je takový jako nepsaný pravidlo a hodí se. Takové jako rada zkušeného kuchaře. To zatím dobrá, ale namíkal trošku. Trošku ocna, ale fakt jako šetři s tím, protože to může posrat výrazně. A můžeme být bez večeře. A oběda další večer. Dobrý, já bych to asi nechal teďkon. A uvidíme. Kamaráde, já cítím zase jenom ocet. A je to v rici. Ale prd se tam zamíchá, tak teďka jak přesně tady hýbal, tak jako ve vzduchu cítit, ale... Jsem moc paranoidní. No tak vidíme, my to ochutnáme a za chvíli sám ozveme. Samozřejmě klasicky šetříme hranicema, tady už máme hotovou čočku, tam je krásně nachystaný ještě ocet na dochucení a okurky. No a budeme konzumovat za chviličku. Přesně tak. Že nacházíme se momentálně v trošku improvizovaném prostředí, jelikož kuchyň nám obsadili zdejší domorodci. Takzvaně ve střižně se nacházíme. Tak nějak vlastně ve Filipově pracovním prostředí. Čušku máme uvařenou, ochucenou, máme k ní nachystanou oblohu, chleba, párek, okurek. Filip má teda vajíčko, Filip nemá rád párky. Takže čočka je hotová, můžeme ji ochutnávat. Přesně tak. Takže zatím se mějte krásně, my vám moc děkujeme za zhlídnutí a budeme se těšit u dalšího videa. Dobrou chuť. Ahoj! Money, money.